Takže ako ste si, milí diváci, všimli, lavička sa obmenila, hraje tam teraz ďalšia štyrka. Ako jediný zástupca tejto štyrky Čajo ostáva. Čajo? Čajo? Teraz si sadne medzi dvoch barcelonských hráčov. Je to Edorč a Eric Lukáč. Komu fandí ten kameraman? Takže najprv sa opýtam pár otázok. Opýtam sa pár otázok Eda. Edo, vítaj v štúdiu. Vítam, ahoj. Edo, what do you think about the game? Dneska nemám borovičku, tak si to dáme po česky. Dobře. Že? Takže já to taky přeložím do češtiny, jo? Okay. Takže, co si myslíte o téhleto hře? O ty naši nebo o tyhle čtyřce? O tyhle čtyřce a můžete říct i jako celkově. Jo, tak tahle čtyřka sa mi zdá trocha zaujatá voči soupeři. Je nás do nepáru, ten je hlavní problém. Dobre, ďakujem, že ste sa vyjadrili k tejto hre. Jo. A ešte tu jedna otázka. Tibor by mohl ísť hrať, ty vole. Jo, ešte dneska večer se má rozhodnout, zdali bude náš tým trénovat ještě náš trenér. Jo. Co si o tom myslíte? Zůstane při trenérském křesle, alebo ho manažer vymění? Tohle je pro mě novinka. Jo. Nevím o tom vůbec nic, mohl by ostat a myslím, že to bude přísnější, když ostane jiná. A jste schopen se i změnit, jako co se týká alkoholických stravovacích nápojů a večeřu pátku, aby jsme mohli vyhrát ligu? Jste z toho schopni se změnit životosprávu? Ligu vyhrajem a myslím si, že já a Erik spravíme vše pro to, aby jsme... Jo, Erik. Veľmi pekne ďakujem. Erik. Ja sa teraz obrátím na druhú stranu, na Erica Lukáča. Dobrý večer. Dobrý večer. Chcem sa vás opýtať, že či vás takto baví hrávať v hlbokom vlastne? Podľa mňa je to ako úplne super a vlastne... Ste radi, že ste vlastne prestúpili do nášho týmu? OK. Dobre, ešte tu jedna otázka. Dneska večer o 9:30 sa rozhodne v priamom prenose, že zdali nás bude trenér trénovať ešte. Áno. Chcete ho jako udržet na trenérském křesle, nebo ho zdali nějaký majitel klubu vymění? Jako nebylo by to špatné, kdyby nás pořád. Jako máte ho rád, jo? Jako záleží vám na něm, jo? Jo. A kdyby zůstal, jste schopný se změnit i svou životosprávu, co se týka pátku o sobot najebaných? Já si myslím, že mám velice dobrou životosprávu. Ale byli byste schopni se změnit voči týmu? Jo. Ano? Byl bych schopný. Dobře, děkuji vám velmi pěkně. Pozdravuje z Siminky Lukáčas. Pozdravím do studia. Trenérem to nepomůže. Hezký, vole! Simonku pozdrav. Ahoj, zdravím ťa, Simonka. Dobre. Toto je ešte Majo Hercog. Majo, povedz nám něco o Manchester United. Něco o Lige majstrov. Opíraj si bradu. Tam akože slova došli po prehranom derby z Bazilej. Ale mohol by sledovať aj častiku. Ferguson hned po zápase... To nám čas nevidíš? Ferguson hned po zápase já jsem si tu išel kúpiť do trafiky mapu a hledal Bazilej. Dobře, a tohle je Tibor. Čau, Tibor. Máš auto? Mám. Máš ty? Já mám taky. Já jsem reporter. Dobře, vrátíme se za chvíli do studia. Teď jde hrát další čtyřka. Jo, tahle to čtyřka. Tahle, jo.